Čau, já jsem Šimon a pracuji jako produkční v pražském Rock Café, který letos slaví 30 let. Jak všichni víme, koncerty a divadla nejsou možný, my jsme se ale nevzdali a oslovili jsme lidi, kteří jsou s naším klubem za ty 3 dekády spjatý, aby nám řekli, co pro ně Rock Café znamená, nebo o nějakých svých nejlepších vzpomínkách. A právě tyto lidi vám ukážeme v následující sérii videí. Někdy tuším kolem čerstvých 15, kdy jsem sem začala chodit na akce, ale přišla jsem sem s hnisavou angínou a s antibiotikama, protože už mě nebavilo ležet doma asi čtvrtý týden a už mi bylo líp, ale zase ne tolik, protože ty antibiotika si nějak nesedly s mým žaludkem a po 10 minutách jsem se tady hrozně pozvracela. Paradoxně to nebyl koncert, ale byl to krásný dokument o Andy Warholovi, protože si myslím, že ta výjimečnost Rock Café není o tom, že to je vynikající jako hudební klub a skvělý bar, kde jsem taky prožil spoustu zajímavých věcí, ale bylo tady takový vlastně jako zajímavý kino, kde se pouštěly filmy, které se nikde jinde moc nepouštěly a hodně s hudební tematikou. Tipnul bych, že to byla polovina února 1991. Přišel jsem sem a viděl jsem tady na podstatě jako skvělý koncert, fakt skvělý koncert. Švédská kapela Charta 77. A ten koncert byl jako zvláštní, protože opravdu to byl únor 91, byl prostě začátek ještě. Jo. Tady do té doby tady hrálo strašně málo zahraničních kapel. Pro mě to byl fantastický zážitek a zaujal mě ten prostor. Já si myslím, že moje první setkání proběhlo v den, kdy bylo Rock Café otevřeno. Tenkrát to ještě byl Nový horizont, byla tady spousta lidí a všichni jsme měli pocit, že vzniká ten nejúžasnější klub na světě. Když jsem dělal v Guru produkčního, tak jsem se sem chodil koukat. No a pak jsem vlastně tady začal zaskakovat, ještě když tady zvučil Šmity, tak potom s tím novým miléniem, no, 2003. Tak mé první setkání s Rock Café bylo v pozici starosty. Bylo to už víc než 10 let zpátky, kdy vlastně jsme řešili problém, jak odhlučnit tenhle klub. A skutečně se nám společně podařilo vymyslet systém Box in Box. Tak já jsem tady nakonec zůstala jako produkční pracovat 18 let, takže Rock Café je pro mě v podstatě půlka mýho života, takže opravdu naprostá srdcovka. Hlavně jsem tady vlastně potkala i svého životního partnera a posléze tatínka naší úžasné Mařenky, takže nebýt Rock Café, tak je všechno úplně jinak. Já jsem se doma na to připravoval, ale teprve tady mě vlastně napadlo, že když se vybaví Rock Café, jak si pamatuju tu příšernou šavli potom, kdy jsem tady večer poprvé v životě ochutnal drink, který jsem měl B52, který se tady připravoval velice dobře, ale velice dobře mi ho tady připravili 7x a to fakt nebyl dobrý nápad. Takže to si pamatuju, že jsem ho tady měl poprvé zároveň naposled, protože se mi z toho dělalo vždycky potom tak zlé. Takže B52 tady na baru. Prostě jeden čas to bylo takový místo, že jsi určitě věděl, že tady někoho potkáš, nějakého kámoše nebo dobrýho známého, i přesto, že jsi s ním vůbec nedomlouval na tom, že jako sem půjdete. Jo, spousta koncertů skvělejch od toho roku 91 prostě až do současnosti. Vzhledem k tomu, že moje profese je hudební novinář, tak pro mě Rock Café je místem setkávání. A v podstatě, i když to jenom trošičku jde, tak si rozhovory plánuju do Rock Café, protože to tady mám rád. Asi nejvíc se do mě jakoby zabod ten open mic, který jsme tady jeli vlastně celou dobu a bylo jich myslím asi 18 nebo tak. Pro mě to znamená ve středu města velké rockové srdce, které zachytí spoustu mladých lidí a za to jsme strašně rádi. Prvním je teda happening. Zachraňte Rock Café z května 2009, kdy se v Rock Café kvůli hluku nesmělo hrát. Pak to byl vlastně ze stejné doby dvoudenní koncert kanadské kapely The Real Mackenzies, která nás hodně podporovala mezi jinýma. A podporovala nás tak moc, že dokonce vynechali hraní jinde v Praze. Třetí bylo vystoupení Ivana Krále v roce 2016 v rámci oslav 17. listopadu, který taky neproběhl úplně standardně, protože nám nakonec vypověděla technika, když měl přijít Emanuse. A on to svoje vystoupení byl jakoby donucený zahrát vlastně taky akusticky na španělku při svíčkách a nakonec to bylo možná asi to nejhezčí, co jsem kdy v rámci Korza Národní vůbec viděla. Byl to jeden z nejlepších koncertů, co jsem viděl, hlavně co se týče té atmosféry, protože tady měl, podle mě to byl rok tak 94-95, Martin Kučaj se svojí kapelou Proud, měli velký hit Jedna malá holka.
nám se to strašně líbilo s mým kamarádem, jako mým Švejdou, se kterým jsem tenkrát hodně jako chodil po kulturních akcích. A pamatuju si, že zcela neočekávaně tady měli koncert na Štědrý den. Místo toho, aby jsme šli někam na půlnoční, tak jsme šli sem na koncert a byl to krásný, skvělý zážitek, na který budu vzpomínat celý život. Toho bylo tolik, že nemůžu jmenovat jeden, ať to byly Gorilla Biscuits v roce 1991, nebo co si tak pamatuju, Missing Foundation, Good Riddance, Texas is the Reason, Propagandy, Avail, Sensefield, je to strašně moc. Koncertů samozřejmě byla celá řada. Vzpomínám si, že jsem tady zažil koncert skupiny Prouza, kterou jsem miloval. Dneska už je to kapela trošku zapomenutá, byť existující. Ale takový nejsilnější zážitek emotivní na koncertě u mě bylo někdy v 0. letech vystoupení kapely Levelers. Před 11 lety, když se slavilo 20 let výročí sametové revoluce a tam byla velká party a právě se slavilo těch 20 let dobytí svobody a to, že se podařilo odsud dostat totalitní komunistický režim a tenkrát to byl nejenom dobrý mejdán, ale výborná muzika a na to vzpomínám do dneška. Klasicky povedených koncertů bývá hodně, ale udělat něco dobře s omezenýma prostředkama a s hořící koudelí u zadku a nedat na sebe zapomenout a pořád něco vymýšlet třeba právě i teď v období lockdownu je mnohem těžší věc. Takže Rock Cafe přeju, aby se vždycky umělo se všema takovýma průšvihama vypořádat s takovou bravurou jako doteď. Ať vydrží tuhle strašnou dobu, která pro nás, pro všechny a speciálně pro hudební kluby, je fakt nelehká a ať to vydrží, ať tady je s náma minimálně dalších 30 let a ať má pořád tak dobrou, zajímavou ruku při výběru kapel, který tady hrajou. Přál bych Rock Cafe, aby těšilo lidi a taky bych mu přál, aby lidi těšili jeho. Popřál bych Rock Cafe, aby zažívalo co nejmíň smutku, co nejmíň roku 2020 a byl bych strašně rád, kdyby se splnilo to, co jsme si říkali v době, kdy se to tu otevíralo, to znamená, že je to ten nejúžasnější klub na světě. Opravdu bych si to přál, protože ho mám rád. Tohle je takový místo v Evropě, který jako už se hodně jako prosadilo a bylo by skvělý, kdyby mohlo jet dál, no ještě aspoň těch 10 let. Nekonečně dlouhé trvání, protože si myslím, že každý, kdo po mně přijde do pozice starosty, tak si musí vážit takové scény a musí obdivovat to nasazení a to obrovské srdce všech, kteří se podílí na činnosti Rock Cafe.